Dobrý večer. V České republice dnes převládala jen minimální oblačnost. Přechodně zvětšenou jsme registrovali v ranních a dopoledních hodinách, především na východě a také severovýchodě. Ani odpoledne se nic zásadního s oblačností nedělo. Když se podíváme na ten poslední družicový obrázek, družice s polární drahou letu, vidíme, že více jí zůstává jižně od Českomoravské vrchoviny a především nad Německem. Tam se v odpoledních hodinách objevovaly i nějaké přehánky, případně bouřky. Teploty dosahovaly ke 20 stupňům Celsia, na některých místech tedy bylo přeci jenom o maličko chladněji než v minulých dnech, naopak na západě Čech se oteplo. Tady odrazy z meteorologických radarů ukazují srážkově významnou oblačnost mimo Českou republiku, právě nad Německem, a tak by to mělo vydržet i v průběhu noci na zítřek a po většinu zítřejšího dne. Tím určujícím pro charakter našeho počasí je totiž oblast vysokého tlaku vzduchu, respektive výběžek tlakové výše, ten by ale nad námi měl pozvolna slábnout a od západu se k nám dostane studená fronta. Přecházet přes nás by měla potom v průběhu noci na pondělí a v průběhu pondělního dne. Tady vývoj tlakového pole, který naznačí právě ustupující brázdu nízkého tlaku vzduchu, hřeben vysokého tlaku vzduchu, ale zároveň také oblačnost, která souvisí